Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Kdo bude chtít dát like, dislike, cokoliv, odběr, cokoliv, můžete, co chcete. Natáčíme z Prahy, kousek od Automat Matouška, je to tady super. Máme za sebou skvělý skupinový pojezd, který tady organizuje Honza Boháč. A já tady mám Michiho alias Tady nejsem, který má zálibu v rumech a teď aktuálně i v nějaký pálence, který nám tady dal Marda. To je jeden skvělý jezdec z Přerova. Musí se ochutnat. Takže věřím, že to nějak jako dáme. Jede nám tu sanitka, prostě ten zvuk bude úplně skvělej. A já tě tady vítám, čau. Ahoj, díky za pozvání na rozhovor. Hele, ty jsi jeden z mála jezdců, který jezdí jako dlouhé cesty, nebo vím o něm, jako že jezdíš třeba Vídeň, Bratislava a takovéhle podobné zajímavé cesty. No, na začátku na Onewheelu to bylo dost zajímavé, jako Vídeň, Bratislava se nikdo netroufal jezdit takovýhle větší kusy, protože každý nebo většina lidí po těch 20-30 kilometrech jim umírají nohy, no a já jsem jezdil ty 100 kilometrů za den na prkně, takže to byla taková celá sranda, no. Jednou jsem to zkusil do Bratislavu dát, pak se to povedlo, protože ten rozdíl z Česka k Rakousku je ten, že je tam o hodně víc možností dobíjet ty stroje, že je tam opravdu velká síť těch dobíjecích stanic pro elektrické auta, takže to je v úvozovkách jednoduchý. Cesta Vídeň, Bratislava, pohodička, rovinka, 60 nebo 70 kilometrů lesem v chráněné oblasti, jak se jmenuje, Lobau. No a pak se zahne dvakrát doprava a seš doleva a seš v Bratislavě. Takže jedeš vlastně rovně celou cestu. Víceméně jdeš rovně lesem a krásný asfalt, takže jako i pro absolutní začátečníky velice jednoduchá cesta, která v uvozovkách je dlouhá, ale ty máš možnost každých 10-15 kilometrů buď dobít mašinu, nebo si dát kafe, nebo něco takového a taky podle toho vypadal ty první můj výlet tam, byl vlastně půl dne tam, no a potom další výlet už to bylo jenom pár hodin. Momentálně na e-skateu to je, myslím, že hodina 20 nebo hodina 30, s tím, že si dávám kávu někde, no. Ale a řekni mi, když takhle se pohybuješ převážně v Rakousku, protože to asi hromadu lidí třeba, co by chtěli do Rakouska vycestovat, je tam nějaký problém s těmi elektrověcmi? Že vím, že třeba v Německu problém s tím je, a co Rakousko? V Německu je obrovský problém, tam je to absolutně zakázané, tam nemůžeš nic, kromě na soukromém pozemku. V Rakousku je to takový, že ty zákony se dají vykládat v různých směrech a tím pádem je to dost složitý. V úvozovkách já jsem v posledních 9 letech neměl problémy s policií, jednou, dvakrát, třikrát jsem s nimi diskutoval, párkrát jsem se jich zeptal já přímo. Kromě 2 policistů ve Vídni s tím problém nikdo nemá, pokud člověk jezdí hlavně s rozumem a nedělá nějaký prasečiny na silnici mezi autama a takovéhle věci. Takže když člověk jezdí s hlavou tak jak všude, tak to funguje, jako to je to samé jako Itálie nebo jiné země, kde člověk se musí umět chovat a ne se závodit s auty a takovéhle věci. Takže říkáš v Rakousku, když jedeš jako normálně, tak máš jako bez problémů žádný jako policie nebo něco? V Rakousku v každém případě oficiální zákony, co znám, tak jsou takový, že nesmíš jezdit nikde jinde, kromě chodníku a můžeš maximálně jít rychlostí 4,5 km/h, což je rychlost chůze, nesmíš ohrožovat žádný chodce. Pokud jezdíš po cyklostezkách, tak to nikoho nezajímá a chováš se slušně a nebude tě nikdo zastavovat nebo honit nebo ti dávat pokuty za něco, co... OK, takže v Rakousku vlastně jako v pohodě můžeš jezdit, když se chováš slušně, tak tě s velkou pravděpodobností nikdo nezastaví. Základ toho je chovat se slušně. Okay, a klasicky policii říkat ano pane, ne pane, ano pane, máte pravdu pane. Rozumím. Hele, a druhá věc, co mě ještě zajímá, ty jsi vlastně přicházel z Onewheelu na e-skate, což je jeden z mála lidí, stejně jako já, co jako přišel z Onewheelu na e-skate. Jaký je tvůj názor jako na tohleto? Co třeba pro tebe plusy a mínusy těch jednotlivých strojů a proč třeba jezdíš víc na e-skateu než na Onewheelu? To je relativně, jako na Onewheelu jezdím víceméně denně v práci, protože já pracuji na výstavišti, já tam mám několik hal, takže já se tam pohybuju pořád na tom Onewheelu a najezdím na něm i za ten den dost kilometrů, i když jsem jenom v těch halách, ale kdykoliv, když vyjíždím, tak jako já už jsem 50 plus, takže ten strach z toho, že se někde zbořím, není tak malej a na tom Onewheelu je to riziko hodně vyšší. No. Vidíme to
dost často na těch stránkách na Facebooku, co jak se jmenuje Crash One Wheel. Ano, skvělá stránka. No, ano, tak jako tam vidíme co všechno. Já sám jsem se zlomil klíční kost a 3 žebra, když jsem jezdil offroad v té chráněné oblasti Lobau, takže jako vím, že to je o tady těch problémech, ale jako já mám rád oboje dvoje, jako ten e-skate je bombastický, jede hodně rychle, v úvozovkách samozřejmě všechno se má dělat s rozumem, když někdo lítá někde 90 po silnici s autama závodí. Nejsem toho žádný přívrženec, já vyhledávám opravdu jenom ty cyklostezky a třeba ta Velosex, Eurovelosex se to jmenuje, ta jede z Francie od moře až do Rumunska k Černému moři napříč celou Evropou. A po těch cyklostezkách proč ne, se normálně projet, rozumně. A když se vrátím k té otázce ještě, jaký třeba ty vnímáš jako rozdíl mezi skatem a One Wheelem? Co třeba si myslíš, že když by někdo se rozhodoval mezi těma dvouma strojema, protože jsi jeden z mála, co s tím jako zkušenost má, tak co bys jako řekl těm lidem v tom smyslu, jako v čem se mají rozhodnout, co třeba je lepší v jednom a co je lepší v druhém? Chceš pozitivní nebo negativní odpověď? Klidně oboje, klidně oboje. Negativní odpověď byla ta, jako One Wheel se řadí podle mě do kategorie Apple. Takže jako drahá záležitost? Drahá záležitost. V uvozovkách Apple má aspoň dobrý servis, ale ta firma neposkytuje víceméně žádný servis nebo velmi špatný, podle mých vědomostí, a ty jsou už dost dlouho, protože na prkně jezdím na One Wheelu, já nevím, 7-8 let. Takže je to nádherná věc, je to opravdu surfování po asfaltu, já to miluji, je to bombasticky, vypadá to krásně. Je to strašně jednoduchý na tom jezdit, to jako se tomu taky musí dodat. Ten e-skate zase, pokud si nekoupíš e-skate, který je vyloženě sešroubovaný z fabriky a je hotový, tak pořád s tím něco máš, pořád s tím musíš hrát, pořád to musíš ne tunit, ale tohle se dá koupit nový, tohle by se dalo trošku vylepšit, aby to mělo lepší jízdní vlastnosti. A takhle, no, ale to je to samé jako s One Wheelem, jako můj One Wheel, to XR-ko vlastně já jsem počítal přednedávnem, kolik jsem do toho vrazil jako na doplňcích, tak to bylo, když nepočítám daně a poštovný, tak jsem do toho dal asi 1800 €. Takže žádná levná záležitost. Okay. To je se vším, co je moje krédo bylo vždycky takový, pokud si koupíš jakoukoliv elektrickou hračku a koupíš ji pod 1000 €, tak si koupil sračku. Jo, musíš mít prostě dostatek peněz, aby to za něco stálo. Aby ta kvalita tam určitě byla. Je pravda, že já s tím trošku souhlasím, protože já jsem teďka, dá se říct, asi po třetí dal jako větší cenu za prkno. Mám vlastně Atlase Pročko, že jo, s tím off-specem a teď už je to jako super, že jo, teď mám dojezd prostě kolem 80-90 km a jako ta investice za to stálo, protože když to člověk bere opravdu jako transportní zařízení, tak je to jako lepší než One Wheel, který jako je fajn, musím říct osobně, že jako ex One Wheeler, jako vím, že... Do města, bomba. Přesně tak, do města je to úplně super, zatočíš na blbnutí a tak dále. Na 5 koruně. Přesně. Ale delší cestu s tím nedojedeš, no. Tam prostě je velký problém. No. Já nevím, proč tím ty lidi nedojdou delší cestu. Já jsem s tím jezdil 100 kiláků denně, mě to nevadilo, mě z toho nebolely nohy. A je pravda, že ty jsi jezdil ještě s V1 tolika kilometrů. No, ty jsi měl úplně první One Wheel, že jo? No, ten V1, co jsem měl, tak s tou jsem vlastně byl nebo do teďka jsem na druhém nebo na třetím místě na světě, no. Super, na těch kilometrech, takže dohromady mám na One Wheelu nějakých 37 000, no. Tak to je opravdu hodně, no. To je pravda, že to mi teďka došlo, že vlastně z povídání z dřívejška vím o tom, že ty jsi byl jeden z mála, co na V1. Jak často se nabíjela V1 mimochodem? Každých 10 kilometrů, 20 minut, no. takže horší než dnešní koloběžky. No a na tom jsem jako ale taky najezdil těch přes 15 000 kilometrů. I když to má takový malý kousky. Jo, tak to si nabíjelo opravdu hodně často. A jak dlouho trvá nabíjení na V1? Nebo 20 minut, to byl plný, možná další 10 km. Naštěstí to mám z práce domů přes celou Vídeň 9,6 km. No, tak to vychází, tak to je akorát. Takže s mou aerodynamickou postavou to vychází, že dojedu. Ano, podařilo se to. Super. Hele, a když by se teda, protože jsme se ještě nedostali k tomu jádru, když by se někdo rozhodoval mezi One Wheelem a skatem, co třeba ty osobně, jako přímo beru jako tvojí preferenci, neberu jako, že někdo by měl jiný preference, co ty by ses jako rozhodl i třeba zpětně podle svých zkušeností? Zůstal by si u skateu, anebo by si řekl, hele, ten One Wheel byl lepší? Do města, na krátké cesty, ježdění po městě, já nevím, do práce, do kanceláře, na nákup nebo tak, One Wheel, bomba. Delší štreky, když jezdíš, nebo delší cesty, když děláš takovýhle, nebo jezdíš hodně po lesích, kde není možnost dobíjení, tak zase ten e-skate, to je to samé, když si člověk vezme ty
AUC, to je zběsilo, tak se to tam posunulo, ty nový AUC, dojezd 150, 170 km. Je to blázinec. No, je to blázinec, jako do města. Já už jsem o tom uvažoval, že bych můj one wheel dal pryč a že bych si pořídil novej, ale zase jenom v úzovkách ten Find X, nebo jak se to jmenovalo, teď nevím, ten model asi ne GT, protože já ho fakt používám jenom na opravdu krátké cesty po výstavišti, nebo když se jíždím někam do města na oběd si zajít nebo takhle, ale když vyjíždím z města ven, tak mám vždycky jízket do sebe už, no. One wheel už neberu. Tak perfektní, tak máš to za sebou, bál se z toho. No, se bojím doteď. Máme rozhovor hotový, hele, trvalo to, máme 10 minut. Taky to bolelo. Což většinou je za jedno video, takže já ti moc děkuji za rozhovor, bylo to úplně Díky super. moc. Jenom na závěr možná řeknu, dejte odběr, like a tak dále, bojujeme s YouTube algoritmem jako vždycky. Ať to stejně škaredě zkomentuju. Přesně tak, mějte se fajn a kdyby náhodou něco, tak já někam do popisku dám určitě tady Michiho Instagram nebo něco podobného, může to zaspamovat zprávama, on bude určitě strašně rád. Je dobré, že teď nevidíte, co ukazuju, jedním prstem. Mějte se fajn a zase příště, čus.